Čau. Slibuji ti, že tě budu vést, budu tě milovat, budu ti naslouchat a budu tě chránit. Vždy se o tebe budu starat, vážit si tě a ctít tě. Budu ti věrný a budu trpělivý. Budu laskavý a budu při tobě stát v každé situaci. Budu tě upřednostňovat před sebou samým. Chci být tvým duchovním vzorem. K tomu všemu mi dopomáhej Bůh. Davide, jsem moc vděčná Bohu, že mi tě dal. Jsi můj nejlepší přítel. Jsi člověk, na kterého se nejvíc těším každý den. A vím, že ti můžu říct cokoliv a že se na tebe můžu spolehnout. Díky, že se můžu cítit tak bezpečně s tebou. Tyto následující věci bych ti taky chtěla slíbit jako tvoje budoucí manželka. Slibuju, že ti budu věrná. Slibuju, že tě budu podporovat a následovat ve věcích, do kterých tě povede Bůh. Slibuju, že ti budu odpouštět a sama přiznávat svoje chyby. Slibuju ti, že budu ochotná řešit problémy, jakkoliv to bude nepříjemné. A slibuju, že budu s tebou následovat Boha. Slibuju, že budu srdce naší rodiny, která vše bude držet pohromadě. Slibuju, že se vždycky budu smát tvým vtipům, protože pro mě to je nejvtipnější člověk, který jsem kdy poznala. A slibuju, že ti vždycky budu dělat tvoji oblíbenou omeletu. A slibuju, že nebudeme jíst jenom jako vegetariáni, ale že občas uděláme i to maso. A dobře, já se těším na tu novou etapu našeho života. A těším se na ty krásné momenty, které spolu zažijeme a i výzvy, které spolu překonáme. A slibuju, že budu to do konce svého života. Aby si byl tím, který je povede dál. Ten, který prostě zažene všechnu temnotu a všechny těžkosti, kterými budou procházet. Tatínku nebeský, jak já ti děkuju za to, že jsi to byl právě ty, který spojil tyhle dva úžasný lidi mladí. A že se můžou spolíhat ve všem na tebe, že jsi jejich dobrý přítel, dobrý. Jak jsi to prožíval? To se ptáš. Ano. Nevím, byl jsem nervózní, to už jsem říkal tam časem předtím a ubělo to hrozně rychle a jsem rád, že jsme spojili. Tak teď už jste manželé. Jsme manželé. Manželé mně to tak trochu nedochází, já vím, že to na mě jakoby přijde, no. Taky to všechno bylo strašně rychle, úplně hned to prostě jako... Myslím na spoustu věcí, ne na jídlo. No, ale myslím, že jídlo bude dobrý.